Zrovna včera Valve po delší době konečně něco udělali. Za prvý, developeri změnili název CSGO na CS2 v konzoli pro vývojáře, což vlastně nic moc neznamená a nechápu, že to udělali až po roce, ale ta druhá věc je Season Pass. Valve totiž včera přidali dalších spoustu nových věcí k tomuhle takzvanému Season Passu, ale pořád nikdo neví, co to vlastně je. Tenhle Season Pass podle všeho ale nemá nebo nemusí mít nic společného s CS2, ale název Season Pass by mi dost seděl právě s první season, kterou máme v premiér módu. A možná to má právě i nějakou spojitost s druhou season, která by tady už dávno měla být. Když se tenhle Season Pass objevil poprvé, tak Valve k tomuhle přidali i URL adresu. A díky tomu by jsem klidně řekl, že by to mohlo mít něco společného s tím, že Valve zrovna nedávno updatenuli svoje stránky, aby se dalo klikat jednoduše na různý odkazy. Jestli nevíte, co se stalo, tak určitě koukněte tady nahoře vpravo. Vůbec nevím, co by tenhle Season Pass mohl znamenat, ale mně třeba napadlo, kdyby to mělo nějakou souvislost s CS2, tak kdybyste se chtěli objevit v tabulce u premiér módu, museli byste zaplatit za tenhle takzvaný Season Pass. Tím by se ta tabulka podle mě trošku vyčistila od cheaterů a i když by to nebylo tak moc účinný, tak se musíme uvědomit, že Valve přidali před 4 měsíci update, kde si můžete pronajmout skiny, takže u nich je možný fakt všechno. A ještě k tomu s vydáním Season Passu by mohli Valve právě vylepšit anti-cheat, aby tam těch cheaterů nebylo tolik jako teď. Protože v tuhle chvíli v takový top 50 je reálně každý druhý nebo třetí hráč cheater. Plus i kdyby se vylepšil anti-cheat, na kterým zrovna teď pracujou, cheatři by si dokola museli kupovat anebo zakládat nový účty, které by jim byly stejně k ničemu, protože by se v tabulce prostě neobjevovaly. A i kdyby si to koupili, tak se to proval v peníze navíc. Což hlavně doufám v to, že ten anti-cheat vylepší, anebo ještě líp konečně oficiálně přidají, protože kdyby jsme dostali druhou season v tom stejném stavu, jako je season 1, tak by to bylo vlastně úplně o ničem. CS go fast. Let's roll. Thank you. Get under terrorist win. Dneska vám musím ještě ukázat jeden klip, který zrovna včera totálně vybouchnul a hned uvidíš proč. Na tomhle kratším klipu můžeme vidět profesionální tým Fnatic a Into the Breach, jak prostě klasicky hrajou, ale zrovna v tomhle případě v pohodlí domova. Někdo tam ale někoho zabije, ten zabije někoho a potom Juan dá finální kill a borec se zastaví a normálně na klid si v zápase zapálí cigárko. Tenhle klip včera vidělo přes 1,5 milionu lidí a jako vůbec se nedivím, protože tohle jsem v profesionálním zápase jako fakt ještě neviděl. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům, a to Smídovi a Axovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego.